Tak, tady se teda musí pozbírat všechno, co jde. A pak se teda vrátit dolů. A pokračovat normálně do druhé místnosti. Jakož tady člověk musí udělat vše, tak... Pokud tady teda neudělá prostě to, co má, tak nepůjde dál. Takže cíl je dostat se teď sem nahoru. Jo. To bude trošku ten menší problém. Tady akorát jenom je podmíněno, že člověk musí pozbírat všechny tyhle krystaly. A by mohl spustit právě tu starověkou tobolku. Či nahoru. Tak ještě málo. Tak ještě vzít teda tady odsaď. Tak teď nevím jenom, či postačí 3 nebo 4. Ale já mám dojem, že asi 4. Aby se to nějak dorovnalo váhově. Tak na tohle to vždycky zapomenu. Tak, a teď už to bude v pořádku. Tak. Zpátky nahoru. Ještě si pro jednou spustíte ten scan. A pokračuje se teda dál. Tak. Tady máme starou tabulku. Ancient writing from the old kingdom.